vítám vás u dnešního videa, rychlejšího videa, protože opět pospíchám do práce a potřebuji rodině něco uvařit k obědu. Byla jsem v Tesku, kde jsem si koupila tady tu vepřovou pečení bez kosti. Jsou to už plátky nařezané, je to 720 gramů, což je necelých 3/4 kila. Nejsou moc ty plátky veliké, ale naklepu si je a udělám si dneska řízek, vepřový řízek, bramborovou kaši. Mám připraveno kilo brambor, kousek másla na kaši a tady mám půl litru mléka, ale nevím, kolik budu potřebovat. Možná mi bude stačit 1/4 litru. Pouze z toho olej na vysmažení, sůl, pepř, plátky si naklepu, osolím, opepřím. A připravila jsem si 2 malá vajíčka na trojobal. Jsou malá, ale myslím si, že když je velké vajíčko, takže možná bude stačit i to jedno s přidáním trošku mléka, trochu hladké mouky a strouhanku. Takže to bude rychle, abych měla rychle hotovo, vařeno, abych mohla v klidu odejít do práce. Brambory, ty jsem si osolila a dala už vařit, takže maso mám napepřené, nasolené a začnu si ty řízečky hezky obalovat v tom trojobalu. Tady mám rozkodlaný ty 2 vajíčka, menší, takže tady tím způsobem. Mám obaleno, takhle to udělám se všemi. Tak brambory se mi už vaří a řízky jsem si dala osmažit a hezky do zlatová všechno osmažit, osmažím. A vlastně dosmažím ty řízky, udělám kaši a bude hotovo. Je to opravdu jenom taková inspirace, když pospícháte a potřebujete něco rodině rychle uvařit, aby člověk v té kuchyni tolik času nestrávil. No a tady je ten závěrečný náhled na vepřový řízek s kaší. Takovéto klasické české jídlo. V domácnostech ho máme hodně rádi. Hodně lidí tady tu kombinaci kaši a řízek mají rádi a především to ocení i děti, které jsou trošku už odrostlejší. Takže je to taková rychlovka, protože pospíchám do práce a k tomu jenom nějaká ta okurka, trošičku zeleniny a úplně skvělý oběd je na světě. Celkem rychlý a dobrý. Za vepřový řízek s kaší jsem dala zhruba 154 korun. Počítala jsem 4 porce, takže ta 1 porce mě zhruba vyšla na necelých 40 korun. 720 gramů vepřové pečeně jsem v Tesku platila 109 korun, 1 kilo brambor 25 korun, 2 vejce 6 korun, spotřebovala jsem 1/4 litru mléka. Mléka do té kaše a počítala jsem 1/4 litru oleje plus kousíček toho másla do té kaše 9 korun. Samozřejmě, že kaši tu jsem si přelila rozpuštěným máslem ještě kousek, ale to si myslím, že to tam může být a nemusí. A dohromady jsem za tyhle ingredience, které jsem na to použila, platila zhruba 154 korun 4 porce. Takže já jsem spokojená, mám uvařeno, můžu jít do práce a loučím se s vámi.
Přeji vám, abyste se měli hezky a abyste se měli dobře. Tak ahoj příště.